Do Ostravy přicházejí kondolence z domova i ze světa v souvislosti s tragédií ve zdejší fakultní nemocnici. V úterý ráno tam v čekárně úrazové ambulance 42-letý stavební technik Ctirad Vytásek z Opavska zastřelil 6 lidí, další 3 zranil. Pachatel krátce po činu na útěku obrátil zbraň proti sobě, po převozu do nemocnice zemřel. Památku jeho obětí uctí i Ostrava s hasnutím městských dominant a minutou ticha na středečním zasedání zastupitelstva. K neštěstí se vyjádřila i starostka Moravské Ostravy a Přívozu. I naše vedení městského obvodu se připojuje s kondolencí všem pozůstalým. V rámci smutku, který zavládl nad Ostravou, jsme přijali některá opatření. Dnes rušíme program na vánočních trzích, kolotoč nebude funkční a také vypínáme na dnešek vánoční osvětlení. Chceme tak uctít památku všech zesnulých. Operátor ICT ve spolupráci s pražským dopravním podnikem spustil pro cestující v hlavním městě novou službu. Od 2. prosince je možné převést kupon z plastové karty Lítačka do mobilního telefonu. Stačí si jen stáhnout aplikaci PID Lítačka. Prvním krokem je stáhnutí mobilní aplikace PID Lítačka, pokud už ji v mobilním telefonu nemám. Následně pak v rámci jízdného kliknu na záložku kupony a nechat se zaregistrovat ten telefon jako nosič nebo identifikátor pro dlouhodobé kupony. No a posledním krokem už je jenom ten kupon vlastně si přiřadit do té mobilní aplikace. Odbavení jízdného je jednoduché, je však potřeba myslet na to, že po převedení je kupon na plastové kartičce neplatný. Ve chvíli, kdy se potřebuji odbavit, to znamená přijde revizor, nebo jsem v autobuse, kde potřebuji prokázat, že mám platný kupon, tak mám dvě možnosti, buď ukazuju QR kód, který v té aplikaci je vidět na první pohled, a nebo je možné odbavit se i přes NFC čtení. Od zavedení této služby si pražský dopravní podnik slibuje i snížení počtu černých pasažérů. Určitě to bereme jako rozšíření možnosti koupě kuponu a proto i předpokládáme, že to sníží počet černých pasažérů. Každoročně máme přehled všech zakoupených kuponů, proto budeme i určitě analyzovat, jak cestující využili tuto novou možnost. Operátor ICT s dopravním podnikem připravuje další novinky, které budou součástí mobilní aplikace. Například od ledna příštího roku bude možné sledovat aktuální polohu autobusů. Cestující tak zjistí, zda jeho spoj má zpoždění a kolik minut bude čekat. David Vilček, Televize Praha. Dárek pod cyklistický vánoční stromeček přichystali v Černé v Pošumaví. Není to ovšem ani kolo, ani helma, ale rovnou cyklostezka. Chystali ji několik let. My jsme přišli s takovým nápadem někdy v roce 2015, že by bylo dobré tady vybudovat na Malým jezeře cyklostezku. Tak se začalo projektovat, vyjadřovačky, všechny tyhle, no a v roce 2016 se podala žádost na SFDI. No, ta byla úspěšná, takže se začalo postupně vyřizovat výběrový řízení a všechny ty papíry, všechny doklady kolem toho. No a výsledek je vidět letošním roce, kdy prostě začala stavba ke konci května a do 17. října byla stavba kompletně hotová. Cyklostezku už si v říjnu a listopadu mnoho cyklistů i pěších vyzkoušelo na vlastní zodpovědnost ještě před kolaudací. Mám samý pozitivní ohlasy, že jsou spokojení, že nemusí opravdu po té silnici, kde jezdí spousta aut, kamionů a všeho okolo, takže opravdu oni už nám tu běhali i v době stavby jako odpoledne, ale a je vidět, že i rybáři si chodí a našli si svoje místečko zase. Cyklisté se už teď mohou těšit, až nastane jejich čas. Asi budeme dělat nějaký slavnostnější zahání před cyklistickou sezónou, jestli podle počasí dovolí, když to bude v dubnu, v květnu, uvidíme podle počasí. V Černé v Pošumaví to myslí s infrastrukturou pro cyklisty vážně. Máme potěšující zprávu, protože jsme získali ještě na další pokračování, který bude navazovat na tuhletu cyklostezku, takže se bude v lednu připravovat výběrový řízení a cyklostezka bude pokračovat směr do vsi, takže úplně už nebudou muset opravdu jezdit ty cyklisti i po silnici úplně do vsi, ale budou jezdit tady spodem kolem Malého jezera a vjedou uprostřed vsi. Vyznavači cykloturistiky si tedy mohou v Černé v Pošumaví udělat pro rok 2020 vykřičník a zařadit ji na seznam svých prázdninových cílů.
sobotu 7. září patřil mramorový sál Vsetínského zámku 21. ročníku soutěže o nejlepší valašskou slivovicu. I tentokrát byl pořadatelem akce Spolek pro zachování valašských tradic. V soutěžním klání se letos hodnotilo celkem 37 vzorků pálenek. Soutěžící byli zároveň také porotci. Jejich úkolem bylo mimo jiné i poznat svůj vzorek mezi ostatními pálenkami. Soutěží se ve třech kategoriích, trnka, jabko a ostatní, to znamená meruňka. Ale není to tady vyseparované, takže ti hodnotíci si musí poznat, jestli je to trnka, je to jabko. A vlastně přidělují body, je tam 5 kategorií na ty body, takže nejvyšší počet bodů je až 50. To, jak letošní pálenky chutnají, jsme se ptali porotců přímo v průběhu hodnotícího koštu. Jsou všechny dobré, ale řekl bych, že rozdíl je v tom ocasu, v tom konci. Ale jinak jsou všechny dobré. Je vynikající ze všech skleniček, ale musíme poznat tu svoji a to je podstata. Myslím akorát dva vzorky, co mě nějak nechutnali, ale je to skvělá akce. A jsem tady rád, jsem tady poprvé. Nekra je slabá, nekra je taková slabá, je tam, myslím, i merůka. Na akci vyhlašoval Spolek pro zachování valašských tradic také letošní laureáty ceny Osobnost Valašska. Titul Valašská dcérka získala umělecká vedoucí souboru Soláň paní Monika Kovářová. Je to pro mě docela šok. Musím říct, že jsem přemýšlela celou cestu sem, kde na Vsetíně si vzpomněli zrovna na mě holku z Hutiska. Ale tak je to příjemné samozřejmě. No. Druhým oceněným byl řezbář Petr Marek z Liptálu. Se proslavil tím, že on vyrábí věrné modely aut různých značek, dřevěné, teda ze dřeva, a ne prezentuje se jenom tady na Valašsku nebo v České republice, ale vyrábí a dodává tady tyto vzorky i pro zahraniční firmy. Já jsem vyučený truhlář pro výrobu nábytku a od malička se tomu vlastně věnuju, dřevu, takže dělal jsem ve vzorkové dílně v Liptě a postupem času jsem vlastně došel ještě modelům. V soutěži o nejlepší valašskou slivovicu si titul nejlepší trnková za svůj vzorek odnesl Josef Haničák, za nejlepší jabkovici Roman Švagera a v kategorii ostatní ovocné pálenky zvítězila Anna Švagerová. Užít si kvalitní hudbu a zároveň pomoci dobré věci. Za tímto účelem zamířili příbramští do kostela svatého Jakuba. Konal se zde totiž vánoční koncert na podporu malé Elinky. Koncert odehraje Michal Kindl, příbramský zpěvák se svojí kapelou se svícovým kvartetem a hostem večera bude František Černý ze skupiny Čechomor. Vítěžek z koncertu poputuje na pořízení speciálních ortézek. Díky nim se bude moci malá Elinka poprvé postavit. Elinka dostane úplně nový pohled na svět, protože doteďka ho vlastně viděla jenom ze země a teď se svým vrstevníkům může koukat do očí a mít u toho volné ruce. My jsme sem dneska přišli podpořit Elinku a přišli jsme se podívat na krásný koncert. Protože jsem chtěla pomoct a protože jsem zvědavá, jaká tady bude hudba. Já jsem navštívila tuto akci z důvodu toho, abych přispěla na dobrou věc. Záštitu nad koncertem převzal Spolek Radost příbramáčkům, který pomáhá rodinám v nouzi a nemocným dětem. Podporu získává i od Středočeského kraje. Středočeský kraj vlastně hodně podporuje Spolek, protože díky Středočeskému kraji a dotaci, kterou jsem získala, vlastně mám vůbec prostory pro Spolek, protože bez těch prostor by to nešlo. A pomocnou ruku potřebným dává i město Příbram. Máme dotační program, z kterého financujeme různé podobné bohulibé spolky a ročně na sociální účely vydáváme až 2,5 milionu korun. Na koncertu pro malou Elu se nakonec podařilo vybrat 74 tisíc korun. Tato částka z velké části pořízení speciálních ortézek pokryje. Markéta Pospíšilová, Televize Praha. Lubenecké výtvarnici a spisovatelce Kristýně Folprechtové vyšla v letošním roce již třetí kniha pohárek s názvem Dejmalka. Podobně jako její předchozí počiny si i tuto sama ilustrovala. Během vernisáže v Bochovské městské galerii jsme se zajímali o některé z obrazů, které se váží k regionu Lubence, hradu Hartenstein a okolí. Právě tenhle obraz jsem namalovala na základě jedné z pohádek. Je to v podstatě taková jakoby sága tady z tohohle kraje o Hartensteinu.
Já jsem kdysi si tak nastudovala ty dějiny tady v toho okolí, protože my tu bydlíme taky nedaleko, že jo, jsme z Lubence. A tak jsem napsala o tom knížku. Knížku pohádek tady z toho okolí, z těch zajímavých míst. A tím pádem jsem zase získala spoustu inspirací k namalování vhodných obrazů. Že jo, takže tenhle je jeden z nich, je jich tady víc, který jsem použila například, to je taky tenhle, ten já bych vám ukázala tenhle třeba, to je zase na základě pohádky o polednici v Lubeneckým, kdysi dávno byl v Lubenci u kostela hřbitov a na tom hřbitově se měla ta polednice vyskytovat, tak jsem to taky jako využila k tomu. No a těchhle těch obrazů jsem udělala víc, jenomže nejsou všechny tady. Mám v současné době, jsem v přípravě další výstavy v Teplicích, tak jsem to musela trošku rozdělit. Některý půjdou tam a některý sem. No jinak ráda maluju znamení zvěrokruhu a taky anděly. A teď v poslední době jsem se pustila i do těch lesů, jako jsou tadyhle ty obrazy. Jestli byste se chtěl podívat, tak je to tenhle, tadyhle ten, tamhle vzadu. A to jsou vlastně takový krajinný motivy z Čertovky v Lubenci, kde chystají, nebo aspoň chtějí, mají záměr udělat atomové smetiště a já právě jsem si říkala, tak naposledy musím zachytit nějak tu krásu toho lesa, ty Čertovky. Kromě řady obrazů, které lze i zakoupit, se na společné výstavě prezentují i díla manželů Kantových. Ti vytvářejí nejrůznější předměty v kombinaci kov a sklo a barevné vitráže. Výstava Městské galerie Bochov potrvá do poloviny ledna.